Paní doktorko, teďka jsme v krajových dílnách v Uherském Ostrohu, kde vlastně skončila první část, více jak dvouhodinová přednáška o Slovácku, velice zajímavá. Řekněte mě vlastně, o co jde, o jaký jde projekt. Pane redaktore, jedná se, myslím si, že o velmi zajímavý projekt, který dala dohromady zdejší manažerka mikroregionu paní Jana Bujáková, a byla jsem oslovena, jestli bych vzhledem k tomu, že se jedná o tradiční lidovou kulturu a konkrétně o lidový kroj, oslovila mě, jestli bych nechtěla na tomto projektu participovat s tím, že vytvoříme nějaký tým odborníků, jehož cílem bude nejenom vzdělávání lidí, jakési přilákání veřejnosti, možná i už zatížené na výrobu, hotovení tradičního lidového oděvu. A výstupem tohoto projektu bude nejenom řada jakýchsi seminářů, pak i workshopů, kde se určité technologie budou ukazovat a ti návštěvníci obvykle z řad krojových švadlen a krejčích vyšívaček se budou učit nové technologie, a úplným zhodnocením celého toho projektu by mělo být vyrobení zajímavých rekonstrukcí krojů oblasti Uhersko-Ostrožská, Veselská a Horňácká. My jsme dali dohromady zajímavý tým lidí, jsme v něm dvě etnografky, ještě s kolegyní magistrou Olgou Florianovou, je mezi námi výtvarnice, magistra Kristýna Petříčková, a jsou mezi námi také dvě švadleny a znalkyně lokálního prostředí, paní Jana Traktulcová a paní Renata Galečková. Takže každá vlastně reprezentujeme a známe určitou jakési lokální prostředí, dáváme dohromady zajímavé materiály, začínáme teoretickými přednáškami o rajonizaci regionu Slovácko, jednak nad ikonografickými doklady, nad dobovými snímky. Příště se setkáme v obrazárně Joži Úprky v Uherském Hradišti, kde budeme mít přizvaného i teoretika, kunsthistorika doktora Pelikána. No a samozřejmě příště už se budeme důkladněji věnovat, protože tentokrát jsme prošli celé Slovácko, všechny subregiony, příště už se konkrétněji zaměříme právě na to sledované území Ostrožsko, Horňácko, Veselsko. Budeme už diskutovat i nad dobovými trojrozměrnými předměty, takže každá z nás, kdo odkud jsme, přivezeme určitý výběr těch nejzajímavějších, nejstarších sbírkových předmětů. No a postupně už v terénu pracují i švadleny, krejčí, kteří budou vyrábět, nebo výsledkem toho našeho snažení bude rekonstrukce páru slavnostního kroje z těchto tří oblastí, konkrétně z Blatnice, z Lipova a z Kozoidek, a tedy jedna rekonstrukce kolem roku 1890 a druhá varianta kolem roku 1930. Dobře, děkuji za obsáhlou odpověď. A ještě se zeptám jednu věc. Tady vidím řadu známých tváří, přišlo i, si myslím, dost lidí, a jsou tam samozřejmě ti, kteří tomu poměrně jako rozumí, ale kteří mají chuť se dozvědět další věci, to znamená, že krejčové a tak dále. Ale chci se zeptat, jak vy vidíte tu situaci na Slovácku nebo v našem mikroregionu, pokud je vlastně o to, jak vlastně ta situace vypadá, jak vypadají ty kroje. Máte pocit, že by lidé potřebovali jako slyšet, vidět a vzdělávat se v tomhle směru, aby ty kroje skutečně odpovídaly tomu, jak vypadaly v minulosti, a aby samozřejmě byly i co nejhezčí, nejcennější, nejzajímavější? V každém případě každé poučení je dobré, takže naše působení teď směřuje k těm, kteří ty kroje vytvářejí, a na všechny tyto semináře se hlásí především ti, kteří s tím krojem pracují, kteří ho tvoří. A je důležité, aby tito lidé, kteří tyto hodnoty vytvářejí, aby byli poučení, a oni můžou už zprostředkovávat ty rady, doporučení těm, kteří k ním přicházejí si ty kroje nechat ušít. A to je to nejdůležitější.
Nikdo po nikom nechce, aby člověk, který si chce pořídit nový kroj v současné době, aby byl teoreticky vzdělán, to vůbec ne, ale je prima a myslím si, že to je na místě, když ti, kteří tyto hodnoty vytvářejí, aby o tom něco věděli, a vidíte sám, že určitě teď začne nějaká bouřlivá diskuse. Vím, že spousta žen má sebou tašky plné krojů nebo výšivek a chtějí poradit. Mm-hmm. Takže si myslím, že to, co jsme si dali za cíl, že se začíná pomalinku s prvním seminářem naplňovat a že ta vůle a ta chuť do této práce i vzdělat se, poučit se, je mezi těmi ženami, které tady dneska jsou. Dobře. A když vy vidíte, jak je ty kroje, jak ta situace je, máte pocit, že se Slovácko potřebuje v tomhle směru vzdělávat? Asi určitě ano. Nevnímám to jako nějaké vzdělávání v tom pravém smyslu slova, ale určitě je důležité vědět, co mám na sobě, jak ten kroj nebo ten oděv vypadal v minulosti. Nevím, nedokážu to úplně přesně odhadnout, jak to dnešní mladá generace vnímá, ale cítím to při výzkumech, při výjezdech do terénu, při dokumentaci fašanku, velikonoční obchůzky, hodu, kde se vlastně mladí lidé, o slavnostech vína, kde se mladí lidé a vůbec generace oblékají do krojů, tak vidím, že ta poučenost a vážnost té situace i ta situace obléct se do kroje, že to pro ty lidi něco znamená, že nad tím přemýšlejí, a vidím za posledních 10 let velký posun v tom, jak to lidé vnímají. To znamená, že vidíte, že se prostě jakoby ta vzdělanost nebo to povědomí zlepšuje a i ty kroje vypadají líp. Určitě, určitě vidím to a cítím to, že ta osvěta má své. Určitě velkou roli sehrávají i ty slavnosti vína, které mají za sebou 10 let, a to nadšení těch lidí oblékat se do kroje, ukázat, odkud jsem, ten lokální patriotismus, jakási hrdost, nějaká váha tomu, co mám na sobě, že reprezentuju nějaké prostředí, že se rád projevuju jako člověk pocházející z konkrétního místa, že toto tady je, ti lidé tohle ctí a snaží se vypadat co nejlépe, a to si myslím, že je k nezaplacení. Dobře, takže jsme skončili optimisticky. Optimisticky. Děkuju moc, děkuju. Já taky.